Praha je poměrně kopcovité město, ale i přes tuto skutečnost stále nakupuje raději neefektivní autobusy se spalovacím motorem. Tím se ušetří na počátečních nákladech, ovšem za cenu horších jízdních vlastností a vyšších výdajů za pohonné hmoty. Ale nedávno někoho napadlo tento trend změnit a proto vyjedou příští rok elektrobusy na 213. V autobusovém obratišti Želivského již byl postaven úsek trolejového vedení pro nabíjení elektrobusů. Tato nabíječka nabíjí ze stejné elektrické sítě jako tramvaje. Nabíjení by mělo být tak rychlé, že stihne nabít baterie během řidičovy pauzy. Jedno kolečko na lince 213 až na Uhříněves je necelých 40 km. Elektrobus Škoda e-City má dojezd 100 km na nabití při klasických městských podmínkách garantovaný na 7 let. Trolejbus se může zdát jako lepší řešení. Znamenalo by to sice vyšší výdaje do začátku, ale nižší výdaje za provoz. Ideální, ne? Pokud bychom dokázali udělat parciální trolejbusy i z dalších linek, které jezdí mezi Bělocerkevskou a Spořilovem, tak můžeme tuto trať využít naprosto efektivně. Ovšem mám tu ještě lepší řešení. Tramvaje. Takzvaná jižní tramvajová tangenta by zajistila spojení Smíchova, Budějovické, Michle, Edenu a Želivského. Spolu s prodloužením trati ze Spořilova dál na jižní město bychom na tyto vytížené směry přivedli kolejovou dopravu a pak by se trolejbusy přesunuly na jiné plánované tratě. Tramvaje by znamenaly ještě mnohem větší náklady, ovšem za cenu zkrácení jízdní doby, zvýšení kapacity a hlavně zvýšení cestovního komfortu. Otázkou ovšem zůstává doba realizace této tramvajové tratě. Jak již jsem říkal, myslím si, že by bylo vhodné z těchto autobusů i za cenu následného předělávání na tramvaje udělat trolejbusy. Na závěr ještě dodám, že před pár lety byl na lince 213 testován elektrobus SOR EBN11 a nyní zde o víkendech jezdí na dvou pořadích Karosy a Citybus.